Dámy a pánové, vážení kamarádi, vítejte zase po, myslím, že skoro půl roce u přestupového speciálu, zase s Fildou, teďka v off-season vám budeme přinášet ty přestupové novinky. Ta prvá off-season nám začne až po finále MA Masters, tam se to vždycky hodně rozjede během MSI, pak víc i po MSI, ale teďka jsme se rozhodli, že to chceme už trošičku vykopnout. Samozřejmě teď těch novinek není tak moc, ale můžeme si popovídat, co třeba očekáváme, co si myslíme, že by mělo přijít, nemělo přijít, co nás už teďka překvapilo, máme tam nějaké novinky, které se chceme probrat. Takže Uvidíme, jak dneska zhodnotíme celou tu situaci, k čemu všemu se dostaneme. Jinak tohle by měla být opět trošku pravidelnější seriál, vždycky, když něco se běhne rychle, tak se na to budeme snažit reagovat co nejrychleji, že jo? Takže uvidíme, jak nám to prostě s Fildou bude vycházet. Tak úplně na začátek filmu, jak se těšíš na tenhle přestupák, protože. Tohle bude přestupový období, který možná bude trošku nudnější, i vzhledem k tomu, že LCS je trošku víc stale, dejme tomu v tady tomhle formátu, tam těch víc změn neočekáváme, ačkoliv možná hmm. i tam ty změny poměrně zajímavý přijdou, tímto odkopnem úplně nejvíc. Já se pak klasicky těším na přestupák Vidpoint Masters, i když tam taky vždycky máme spíš ten roční přestupák, tady hmm. to taky bude trošičku menší. Za mě to bude zajímavý třeba hodně v LCS, kde se nám rozpadají některé týmy, kde to může hodně rotovat. Jo, stoprocentně, že jo. Je to v průběhu sezóny, takže těch změn nebude tolik, ale přece jenom některý týmy musí se snažit tu sezonu zachraňovat, takže přece jenom nějaký dostaneme, myslím si, že to bude zajímavý a jak říkáš, LCS, -ko. pokud vás to zajímá, to dění, tak tam se teďka to opravdu je extrémně hodně, že jo. budeme měnit nejenom sestavy, ale budeme měnit i týmy, takže se na to hodně těším. Přesně je tam to asi můžeme vykopnout klidně v Americe. Vykopávej. za mě tak první ta zajímavá změna je právě nová organizace NRG, tak jdou místo CLG, to znamená, že Counter Logic Gaming jsou out. Ty sem ti ještě zůstávají, tam já neočekávám, že by to mělo asi být prodaný do léta, myslím si, mm -hmm. že tam ten prodej přijde až později, ale o prodej se zajímá i spoustu dalších organizací. A teď pro nás, pro české fanoušky, nejvíc zajímavá věc je, že Freeze tedy odchází z Evil Geniuses, je to zatím rumor samozřejmě, Předem varujeme, že hodně těch informací tady bude rumrt, může se to změnit, že jo, nic není stoprocentní, ale už jsme si otestovali, že většinou od těch zdrojů, ze kterých to bereme a ze kterých to určitě sledujete, je, tak to bývá pravda, když ne, tak to potom doladíme. Takže i Virginu se kompletně rozpadly, tady odchází teda všichni ti čtyři klíčoví hráči, Mimo teda toho pátého Jojo Puna, nejzajímavější možná z těch hráčů, než se dostaneme k samotnému Freezovi odchod Vulkna, že jo? Protože Vulkan je už bych klidně řekl, taková hrající stále legenda nebo ikona amerického asi, regionu. Asi nejlepší support v americkém regionu v historii. Hmm. Úplně natvrdo. Hmm. Když bereš čistě že jo, domácí talent. Takže Volkan, obrovský jméno. Hmm. A nerozlišili se úplně na dobré, na dobré notě, takže o to zajímavější. Tady tyhle změny v EG jsou, protože vlastně nevíme pořádně, co se tam stalo, co se tam děje. Inspired, jo, a Vulkan oba dali unfollow instantně EG a tyhle věci, takže je to zvláštní, no. A Jojo Pion sám o sobě je hrozně zvláštní hráč a jsem se co okolo něj postaví. Samozřejmě, že jo, ty, jsi říkal, že by to mělo i trošku víc budget. Jestli to půjde budget, mám trošku o celý ten tým strach. Jo, já to řeknu zítra v podcastu. <laughs> my totiž tady tohle... Zítra. jo, jo, jo. My ty přestupy vydáme dneska, podcast vyjde zítra. Uh, hele, uh, jo, uh, EG, tak uvidíme, s jakým projektem tam přijdou. Uh, tam se nepovedlo to, že tedy přivedli Freeze a ten si sebou vzal Sunday a FBI z uh, Andry Thieves. Nakonec to teda nevyšlo, čtvrtý místo pro Evil Geniuses. Je to poměrně zajímavý za mě, že to takhle skrečují po tom čtvrtém místě. Za mě to totiž, jo, byl neúspěch, ale ne nějaká totální katastrofa, že jo. Byli zaskočení mm -hmm. Golden Guardians, kteří byli kometou té sezóny. A proto mi přijde tenhle řez hodně razantní, hodně drsný, ale i jako organizace tak moje problémy dlouhodobě, takže, takže tam, tam, je Právě. to, tam to bylo asi poměrně, že se to chystalo. A teďka dvěma ne, ke třem osobnostem tedy, který jsou volní na trhu, protože Inspired, asi nejlepší jungler, který přeci jenom dlouhodobě v NA působil, že jo, často EG vyhrávali přes něj, hrál skvěle, v Evropě byl vynikající, jednou dobu byl považovaný za nejlepšího evropského junglera, vlastně taky hrál, že jo, za té docela slušné formy Rogue. První věc, druhá věc Vulcan, je na cestě je s tím, že vlastně podepsal u evropské agentury Achieve Minds pravděpodobně do LEC, nebo minimálně scoutí ty možnosti a mohl být prvním NA importem do LEC, což je samo o sobě za tu historii jako hrozně fascinující. A za třetí Freeze, který se za mě udělal poměrně slušný renomé, navíc v Evropě teď těch míst taky podle, bude podle mě poměrně dost a ta šance tam bude. Tak kam vidíš teďka kroky těchhle tří? Můžeme začít u Inspire pokračovat vulknem a ukončit tou u No mě to táhne u Inspira dost jasně jedním směrem. K týmu, který snímá s ním má historie a týmu, ke kterýmu se teďka nedařilo. Já si myslím, že Rogue téhle, nebo Koi Rogue o téhle variantě budou přemýšlet. A přijde mi to velmi smysluplný, protože Inspire je pořád vynikající jungler. A když jsme mluvili o těch nevyvážených výkonech Rogue, tak jsme často skloňovali právě Maleranka, který samozřejmě ze svým specifickým playstylem v jednu chvíli byl hodně inovativní, Jednu sezónu to vypadalo velmi dobře, ale tuhle sezónu to prostě nefunguje a myslím si, že to je změna, na kterou se musí uvažovat. Mhm. Pak tedy můžeme pokračovat u Vulkna, kterýho já už píšu jako otazník, jestli půjde teda in do LEC, protože mhm. Vulkan, tak ten tedy má za mě spoustu poměrně zajímavých možností, kam může zamířit. Je tam ale taky spoustu otazníků. První otazník teda je jak moc by teoreticky chtěli Fnatic stále při těch neúspěších investovat do té sestavy? Protože Fnatic by mohli být týmem, který tyhle hráče typu právě Vulcan, že ho i z reklamních důvodů může nakupovat. Jako botlinka Reckless Vulcan by za mě byla minimálně marketingově strašně zajímavá a bylo by to něco, na čem by mohli Fnatic zase nabírat nějaký PR. -ko. Byl by to hodně smutný osud pro E2, na 2 který by takhle dostal kick znovu, ale tam to jako tolik neočekávám, no, jenom to tak naznačuju. Pak u týmu, kterým se tolik nedařilo, nebo který by mohli chtít změnu, tak tam je těch otazníků taky hodně spíš jako Heretics, ale nevím, jestli by Vulkan úplně chtěl mířit do Heretics v momentálním stavu. Ale jo. co takový Rogue třeba ještě i místo Trimbyho, takový větší oživení, že jo, Vulkan, pokud by do toho chtěli Rogue trošku šlápnout, investovat. A co takhle přivez mhm. oba dva? To by mohlo být totiž strašně zajímavý za mě. Jo, já jsem ale přemýšlel v rámci těch supportů, který tým chce by mít supporta, který support neperformoval tak, jak by měl, ale jsem zvažoval i tu synergii a komp a trimby ve svých nejsilnějších sílích, ne, ve svých nejsilnějších momentech byly fakt hodně silný. Hmm. Takže tam je otázka, jestli chceš narušit tuhle synergii, samozřejmě byla by to hodně zajímavá varianta, prostě by si získal silnýho supporta každopádně, Rozhodně by si to oživil. A pokud tohle je ten směr, kterým ty chceš žít, v případě COIRO, tak to může být ta varianta. Samozřejmě, Vulkan bude náročná investice, ale myslím si, že ten hráč stojí za to. Uh -huh. A ještě k tomu trenérovi, tak ještě plnou synergii, že jo, dovedeš tam fríze do rok. jak to <laughs> já si myslím, že uděláš, že uděláš, že uděláš Freeze-Nightshard synergii. <laughs> ne, já jsem to naznačoval už, nebo naznačím zítra. <laughs> ne, prostě uh, bylo by to super. O té synergii nebo o té spolupráci Freeze a Nightshada se mluvilo už předtím. Mm -hmm. Mluvilo se dokonce i o tom, že třeba Freeze by právě mohl jít do Fnatic jako main coach a potom by mohl být Nightshard jeho asistent. Pak jsem mluvilo o tom spojení v Evil Geniuses. Mluvilo se spojení v Handry Thieves dokonce těchhle dvou, čo? ještě předtím, Jasne. takže těch rumors bylo fakt hodně. Mě by to teda hrozně bavilo. Jako, já jsem fanatic fanboy, mám tam teď reklesy, kdybych tam ještě měl kněžinky, tak jako to by bylo úplně crazy. Otázka je, jak by to ale fungovalo, já si nemyslím, že tam by hrálo o roli nějak hodně ego, že jo. Ale pro Freeze přeci jenom jít na asistenta Nightcherovi, tak nevím, nevím, myslím, že ještě bude mít ambice na main coache, na head coache, že ještě pořád to nezmíní. co naopak? No, že by se prohodili, Mm -hmm. Hele, to zase na druhou stranu. Já vnímám Nightchera. Uh, já, já vnímám Freeze jako jako člověka, který má o hře výrazně lepší vědomosti o té samotné hře, ale Nightshare vnímám jako mnohem lepšího headcoache protože mm. Nightshare zase má za mě mnohem uh, lepší empatii, synergie s těmi hráči. Já si myslím, že on se tam hodí na to head coache. Jakoby Asistent Freeze by byl fakt dobrý, fakt hodně by to do toho přinesl a ten a tandem by byl super, ale myslím si, že by měl Nightshare zůstat head. Ale že i Freeze má jo. spoustu potenciálu že jo, na head, takže. Um, no, je to. Takže je to spíš takový... rozdělení rozděleně stále, bys no, to viděl. Je to takový na rozdělení, no, bych řekla. Ale jako líbilo by se mi to, kdyby právě oživili uh, třeba rouk, protože Freddy samozřejmě má se rouk hodně úspěchů dlouhodobě, mm. je to taky člověk, který ohřeví opravdu dost. Ale třeba by to chtěl oživit. A to by mě teda hodně bavilo. Bestick. No. Freeze nevíme. Uh, jinak Freeze, tak ten bude mít ještě tak spoustu příležitostí. Je v LCS za mě. Je mm. to za mě kouč, který má tam podle mě hodně velký renomé, uh, nevím, jak moc by mu ublížil ten neúspěch teď s EG, že jak říkám, to za mě jako není zase takový neúspěch, já, já si myslím, že ono to není tam, katastrofa, takže. Tam kdyby nebyly problémy, tak tomu minimálně, že ten další split dáváš, tam by mm -hmm. to nemělo být právě tak děsivý. Tato čtyřka je to zklamání, že jo, papírově směl skončit třetí třeba, řekněme, mm -hmm. a to je o jedno místo, že jo. Mm -hmm. Přesně to tak. je jedna best of série. Přesně tak, takže já si myslím, že to, to zase zas tak černý nebude, že Freeze teda bude, bude docela v pohodě. Navíc o Freeze si myslím, že kdyby si třeba našel i nějaký angažma v Evropě, třeba LFL nebo něco takového, kdyby prostě se trošku stáhl v uvozovkách do ústraní za mě, ale i do LFL není stanu do ústraní, tak by to stejně bylo poměrně, poměrně zajímavé. Pojďme do toho Elisíčka trošku víc. V Elisí tak nejvíc skloňovaný jedno jméno. Je to Jankos, který ho už tady můžu klidně asi označit. Jasně. Myslím si, že Jankos nebude mít pokračování v týmu Heretics. Volný místo momentálně v Excelu. V Excelu tak tam bude startovat Abedage, nebo měl by teď startovat Abedage. Myslím, že Odoam neby měl zůstat, že i Patrick s limitem by možná měli zůstat, a že zatím se nic tam nedělá, neřeší, ale ono ta off-season mezi létem bude dlouhá, takže tam ještě uvidíme. Ale Jankos teda. Takže Jankos Rogue, Jankos XL a já bych ještě si dovolil říct, že ačkoliv Razork tak ten potenciál má a občas ho potvrzuje, tak ta konzistence tam pořád není. A já si myslím, že Razork může být teoreticky v ohrožení. Já si nemyslím, že Razorková pozice je solidní. Jo, no a hlavně s tím, jak hrál Jankos, jo, který hrál v... velmi dobře. Vlastně na to, jaký měl tým, jak... Jaký to byl neúspěch pro Heretics, řekněme, celá zatím tahle sezóna tak Janko performoval velmi dobře a přesvědčil, myslím si, všechny lidi o tom, že na to má a že by měl hrát za to tým. Takže v tomhle ohledu, kdyby Fnatic chtěli dělat změnu, dávalo by mi to smysl, jak tam mají to volné místo. Pořád velký jména. Samozřejmě viděli jsme to nefungovat, ale kdyby to třeba Janko spojil, tak by to bylo výrazně lepší, protože co si budem, Zerkseho performance a jeho přítomnost uh, zdaleka nebyl dostatečný. A jestli se nepletu, není Ruby už out? Neslyšel jsem nějaký takový rumor, že Ruby by měl být out. Já si to si nejsem úplně jistý. Ne, to, to bude taky tak na bázi rumoru, ale jakoby jestli chceme to žlutit, tak já bych tady zažlutil i tady toho pána. Mm -hmm. To jsem netrefil barvu, ale myslím si, že jo, myslím si, že Evy nebude pokračovat s týmem. Že opravdu... Bych volil téměř jakýkoliv nadějného lanera z Emea Masters než Evyho. Je pak otázka, jestli Evi tímto nemá svoji západní kariéru opět ukončenou, jestli tohle nebyl ten pokus, který upřímně se teda by... nepovedl. No, upřímně měl by mít. Hmm. Takže takže jo, to, to určitě souhlasím, že, že jeho pozice tady není solidní. Ale co se týče junglerů, tak uh, obecně 1-1-3, Jake, Elio Bošio, Shio, Markun by měli být v pohodě. Myslím, že tam je nula problémů. Všichni hráli skvěle a nevidím tam jediný důvod to měnit za mě nejvíc zajímavá momentálně v Evropě je Midlane, protože Midlane je prostě absolutně solidní, jako na Midlane teď není místo, já bych se divil, kdyby tady kdokoliv, rubi... pokud bude místo volný po tak to je jediný místo na Midu, ale myslím, jo. že Midlane těžce solidní. A, a co? A co Perks, který neperformoval teďka v playoffs? No tam... Já jsem... mm. Co, já jsem na ty Vitality, protože Vitality tu změnu už udělali, mají super tým, mají potom nutej super tým, že jo, mimochodem tam pořád je a <laughs> neon. <laughs> jo, to je pravda, my jsme totiž uh, se dlouho nepodí... no, nepodívali, no, nepodívali dlouho, je, my jsme je to se nedívali. Tabulka jo, z minulého, z minulé série přestupáku, takže tam budou ještě takovýhle nedostatky. Občas dostatky. se tam něco objeví, no. <laughs> Ale dokud to není černý, tučný, tak to nikoho nemusí zajímat, že jo. Ano. A, takže tam ta změna proběhla a potom Foton Perks nefungovali, bo... Uh, nehrál svůj sil, nebyl k tomu úplně puštěný, Neměl k tomu ty solo linky. A teď je otázka, chtějí Vitality něco měnit. Protože já bych to taky viděl spíš na nějakou změnu ve stylu. Možná na nějaký... Uh, že jo, nový věci v rámci coachingu. A dát hráčům ještě jeden split, ale potenciálně, že zase můžeš nejet na a bylo by to zklamání. Takže o Vitality mám hodně otazníků. No hlavně. Já jsem přesně u, u Vitality. Tak uh, jsem... Mám takový pocit, že tam by třeba jako mohl mířit freeze, že jo? Co se týče coaching stafu. Uh -huh. Například. Sure. Ale měl by to teda za těžký, těžké, ale myslím si, že coaching staff se bude muset asi měnit do Vitality. Ale hráč na to máš. No tam je prostě hrozně dlouho takový to styk má, že Vitality stejně koučuje perks, že jo? A nikdo jiný. A uh -huh. že je potřeba prostě, aby tam byla ta změna v tom. Takže. No a prostě, tady dám otazníček, jestli se něco bude měnit, uvidím, ale, ale myslím si, že tam by se něco měnit. Myslím si, že u Rouk a Vitality nastal čas na změnu v coaching staffu. U Excelu, jako Jankback, nejlíp placený kouč o LEC, tak uhum. tam je taky otázka, kterou bych označil. Jinak si myslím, že to zůstane, že tam není problém. U Heretics je to, no, tam je taky otazník, co se tam bude dít. Jo, že? tam to, tam tam, neví. <laughs> no, tam to je zůstat, cokoliv. Mimochodem, jako Jack, Jack taky nebyl potom P, jako Marksman, který by doručil to očekávání, co jsme měli, Ale... že jo. Ale myslím si, že Jack tam zůstane mm -hmm. už jenom kvůli tomu potenciálu a co si budeme zlepšovat se v Jo, filmě. jo, pravděpodobně jo. Uh, takže tady bych to nechal a u těch marksmenů tak maximálně bych se zamýšlel nad pozicí Patrika, protože přeci jenom ten marksmen s tím týmem pak hodně trpí, ale Patrik je takový už za mě za mě jako franchise hráč uh, XL, jo. takže tady, tady by se tolik neobával. Dobrý point, Patrik má bez zesporu nejhorší sezónu LEC zatím. A myslím si, že minimálně do konce splitu ten prostor dostane. To potom ale bude debata, že jo, na další sérii přestupavých tady našich okének. Jo. Tak tohle zatím je lísí teda. Je Aha. něco ještě, filo, co ty by si stipnul? Očekával něco, co by třeba mohlo překvapit? Abych jenom doplnil, tip? trošku zase skočím za moře, ale k LCSku jenom v rychlosti, Aha. že Immortals budou hrát s Tricem, že jo který se vrací k aktivnímu hrání a je to hráč, který uh, hrál hodně v nevděčných týmech, co se je týče té sestavy, že se prostě vždycky pohyboval na spodku tabulky, ale myslím si, že to je velmi schopný hráč a jsem rád, že ho zpátky. Jo, nebude uh, bude chybět trošku na LEC castu, na talentu, myslím hmm. si, že tam odváděl velmi dobrou práci, ale souhlasím. Těším se na něj. Tak uh, v rámci těch přestupů ještě v LCS můžeme doplnit, že do Dignitas smíří Rich, že končí hmm. Armut. Uh, armutová, Armutová budoucnost myslím ještě není úplně zřejmá, ale asi zamíří buď do IRL, nebo si dá pauzu od kompetitivního hraní. Jeho pokračování na LCS úrovni nebo LEC úrovni nevidím, ale myslím si, že tam už, tam už to je za Zenitem, už to úplně nepůjde. Jinak, jak si můžete všimnout, to na té LCS tabulka není úplně dobře aktualizovaná, ale jak říkám, my se k tomu dostaneme, jak správně řekl v vždycky, když je něco tučně označený nebo v kurzivě nebo jinak označený, tak to jsou ty hlavní věci. A jako coach tak přichází Joey, Joey byl support a teď se teda dostává do pozice kouče u Immortals. Mm. Ale, ale to je jen taková, taková drobná věc, kterou, kterou zatím nemusíme tolik řešit. Co teda ještě můžeme naznačit nebo se podívat, tak je tedy naše domácí liga, že jo, tu budeme řešit, doufám, hodně, ale těžko říct, co přijde. Já jsem si jistý dvěma věcma, myslím si, že Esuba a Entropic nechají kompletní stafy. Tam já nevidím asi žádný změny, důvod žádných změn. Entropic mohli být spokojení s tím, že vyhráli domácí soutěž a pak těžce nespokojení s Evropou, ale myslím si, že mají nastavený ten program dobře na to, aby pokud teda už konečně ten mental nebo tu formu, nebo já nevím, co tam špatně nastaví, tak že si to povedlo. Jedinou otázku dávám o Kiska, Oni ho asi budou chtít nechat, ale já bych. A ne, já ho nechám zelený, ale dám tam otazník. Oni budou chtít nechat, ale myslím si, že o Jackiska už teďka bude velký zájem v JRLkách. Uh, myslím, mm. že se předvedl totiž v MMA Master skvěle. A myslím si, že už je hráčem v ledáčku. Navíc on drží docela stabilně 1000 plus LP v Challengeru. Je to hráč, který prostě by tu cestu časem si měl najít ven. Časem. Ale klidně teď. Já tomu dávám zbytek sezóny, entropy ještě. OK, OK. Ale uvidíme. Uvidíme. Jinak u Dynama. tak tam si myslím, že Romuka, jeho pozice tak bude nejistá. Myslím si, že... Jo, coach teda se taky mění, že jo? Myslím, že ale v startu dal že jo, FT post a konec. Takže tam určitě... Já bych jako si dovolil říct, že Romuka je asi out. Myslím si, že Romuka určitě nebude nechaný. Už jenom z toho důvodu, že uh, to není koncepční právě díky tomu, že DNA by byly oslabení na lanku. Jak uh, mm -hmm. Jomon, smarty. Já si myslím, že on ten základ je fakt silný, že to může zůstat, že to může fungovat a že, že ten top line, když bude vhodně doplněný, bude to super. Syners, já bych jim klidně nechal celou tu sestavu na tenhle split a doufal bych, že fixnou tu BO5. -ku. Myslím si, že ta sestava prostě ten potenciál má. Otázka mm -hmm. je franchise player Orno který uh, za mě tak je hráčem s obrovským potenciálem, když je nahoře, ale hráčem, který možná už může cítit trošku tlak na zádech, protože on se, on se hodně zvedl speedy s příchodem Rufuse, ale Orno neměl často úplně tu konzistenci, kterou by se asi si asi Senos představovali. Ale jako nevím, Seners vypadají prostě jako solidní tým, který tam jednou tu trojku, dvojku možná dingnout může, no. Vidíme. Ale kolik tomu dáváš času, než se tak stane? Ještě ten je jeden ta split otázka. asi dostanou, no, je si dobře, myslím. Jo, jo. Dobře. No, no a potom, vznik. že jo, asi můžeme očekávat, že některý týmy, které skončili ve spodní půlce, se pokusí něco změnit u Brutu. Téměř jistě víme, že ty změny nastanou, že jo, jak přesně se vyprofilují, to je otázka, ale určitě přijdou. Mm -hmm. Jinak uh, Sampy ING teďka nejsou tolik čitelní ING, tak uh, jo, tady samozřejmě už taky můžu updatit, že jo, od minula. Tak uh, ING, podle mě, budou mít zase ambice to trošičku osvěžit, něco do toho dát. Něco už jsem i slyšel, že by se tam mělo dít, tak doufejme, že to půjde dobrou cestou. A uvidíme, jaký bude další devilku v Development, že jo, to je něco, co nás teď hodně zajímá. A kryptova tak ta by měla nechat, protože ta má celý ten roční program, že? tak yep. ta by měla kompletně nechat tu sestavu. Tam by se nemělo vůbec nic změnit. Mm -hmm. Takže tohle jsou ty otázky. To znamená, Romuka uvidíme, jestli teda bude out, to je ta naše první otázka. A pak teda Jackie ale ten je out z pozitivních důvodů, no. ale to, to ještě asi nebudeme řešit. A myslím, že Entropy budou dělat maximum, aby se ho nechali. Jo, tak tohle jsou ty hlavní, hlavní teda témata. Samozřejmě budeme hrozně rádi, když nám dáte do komentářů vědět, jak ty přestupy vidíte vy, co očekáváte, jestli byste třeba Jackie už pustili teď do zahraničí, jestli si myslíte, že na to má na nějaký Španělsko klidně i Francie možná, nebo třeba níž trošku Německo, že jo, ale jestli si myslíte, že už je čas pro něj jít a jak vnímáte i Elisíčko, LCS, prostě nás zajímá, co se to myslíte vy. Když to ještě rychle prošvihám, tady nevím, Filo, jestli budeš reagovat, ale můžu říct u LFLK, že tam Kikorp podepsali obrovskýho talenta Kalisteho, myslím, že Borcově je 16 a že by měl být nejmladším hráčem v LFL a měl by být gigantickým talentem, který prý vypadal strašně dobře na scrimech, na tryoutech i proti LEC týmům. A měli by přivést Targama se zpátky. Je momentálně na jejich... Ne, je to jejich priorita momentálně. Vrátit zpátky Targama do k -Corpu. Takže to je hodně zajímavý. Ale to nevím, Filo, jestli se o tom hráči slyšel trošku víc. A upřímně tolik ne, jenom jsem viděl nějakou dobu, že to je obrovský talent ale zrovna Kekor rovnou takhle, tak to je docela drsný. A Easy Dream, tak tam přichází No Man's, to můžete znát třeba i z Worlds, z Unicorns of Love, tak tam přichází jako posla Kekiovi Easy Dream, tak na tom bylo hodně špatně, takže, takže tady, tady, přichází posila. Ale ta Francie, to se rozjede pořádně až po konci MMA Masters, tam se čeká na dohrání toho Jarl Kolotoče, tam se ještě uvidí, než se to všechno rozsype. Budeme hlavně doufat, že Kamil tak zůstane v v Go nebo v týmu, kde se mu bude dařit. V Go by to klidně jít mohlo, škoda, že se nepovedli MMA Masters, ale věřím, že tam ta budoucnost je. A pak, když půjdeme ještě do Španělska, tak tam nás zajímají dvě věci, za prvé Bizoni a za druhé Barca. Pro Seatora tak přichází Max Lore, jako posila do džungle, zajímavý hráč, dlouhá mm. historie, že jo, zkušený hráč, za mě hodně zajímavý. A Bizonům přichází zase no name, hráč, který by měl být talentem, který by měl být zajímavý, tak ten nahrazuje Dankeho. Takže tady by taky něco mění. Fanatic Team Keso tak mimochodem uvolnili Rabla, Navkila Habína i Raxe pro hledání angažma, takže tam můžou být změny a přemýšlí o prodání slotu. Takže Fanatic jo. možná se vzdají místa v, LV, v LVP. A přichal, přišel tam teda jako Toplane the Sven, ale ten přišel právě za Oscarina, že jo, takže toho to nemusíme zmiňovat. A potom ta třetí změna, co nás zajímá Guazones, který mu, kde zatím by měl zůstávat, zatím není oznámená její žádný jeho pohyb. Tak přichází memento, možná Ronaldu, Zamulek a Duel. což najednou vypadá jako zajímavý tým, že jo? Jo, výrazně líp to vypadá, než ta poslední sestava. Hmm. Takže tady Guazones pak třeba budou zajímavý. ale tam ještě budeme čekat, jak se nám to bude proměňovat. Hmm. A Whitein ještě jde do Giants. Právě s Karmín Corp, takže uvolnil to místo uvolnil to místo ve francouzském celku. Projem nás tím. zatím, zatím nebude moc zajímat, tam není moc změn, LCK, nebo prakticky žádný nic nevíme, LCK vůbec nebudeme řešit, také tak jako zatím LPL, TCL, na to ještě nebudeme koukat, to se nám rozíbe až možná v těch příštích dílech. Tak jo, přátelé, díky moc krát, jestli jste koukli na ten úvod, jak říkám, tohle je spíš start, nějaké ty očekávání, abyste věděli, že zase rozjíždíme tu přestupovou rubriku a zkusíme být vždycky co nejrychlejší, co nejaktuálnější nebo co nejzajímavější, ještě změn bude víc. Teďka si užívejte zatím dohrávku MMA Masters, MSI a hned, jak se to bude hýbat, tak tady zase budeme s informacemi. díky, Filu, jsi mě připojil. Máš něco na závěr v rámci toho přestupáku, ještě co jsme třeba nezmínili, nebo to tam odpískat? Hmm. Jdeme to odpískat. Jdeme to odpískat. Mějte se krásně, přátelé, budeme rádi za jakýkoliv komentář k tématu, budeme rádi za odběr, like na tomhle videu a vidíme se příště.